Takže čau, já vás vítám u tohohle videa a tohle video bude o tom, co jsem koupila králičkovi, protože tohle video natáčím ve čtvrtek a v neděli si jedu pro králička Beránka Minilopa. Takže bych chtěla rozjet jakoby svůj YouTube kanál ohledně králičkovi. Mají na to, já vám ukážu teda, co jsem koupila, že mají na to. Takže jako první tady mám takže jako první tady mám do toalety takovou podestýlku Magic. A tady máte napsaný, kolik mě stála. Jako další tu mám seno. Je to prostě přírodní, 100% přírodní seno pod hlodavce, nic zajímavého. A zase cena. Dál tady mám tohle Complete Cani Junior verze Loja. Je to jakoby jenom 500 gramů na začátek, já dokoupím samozřejmě větší. A tady má taky cenu. Jako další tu mám tuhle toaletu. Prostě normální rohová toaleta. Dále tu mám tady tuhle napáječku. Je to taková celkem větší napáječka, ale je to litrová napáječka. A to jsem nesehnala v Superzo, ale někde jinde. Ale tu mám tady to na seno, takovou tu kuličku. A je to ta největší kulička, která tam byla. Aby si měl dost sena, že jo? Že seno musí mít non-stop prostě daný. Nemůže být bez sena, seno je prostě základ všeho. Takže seno. Potom tady mám takovou mističku, jako červenou, krásnou mističku. Jako další tu mám na okusování, tady takový dřívka, protože králíci si musí brousit zobky. Takže tady mám tyhle dřívka. A jako poslední věc, tady mám tenhle acidomid. A to je k tomu, to je taková prevence před bakteriemi, plísní a kokcidií. Je to 500 ml. A já si myslím, že to je celkem důležitý, protože ti králičci prostě trpí na tu kokcidii, takže vlastně se musí vyléčit a tohle je prostě ta prevence na to. To by bylo zatím všechno, co vám tady ukážu, zbytek se necháme na potom a doufám, že se vám zatím moje první video líbilo a že budeme spolu pokračovat dál a že to někam dotáhneme. Tak zatím ahoj.